Takže zdravíčko kafíčko, já vás vítám. No tak u čeho asi? Zajímavý. Já jsem řekl, že já spíš vítám jakože u nějaký hry. A protože Noc Havrana, už se si o ní několikrát psali, jo. A on se tam Noc Havrana jakože nejmenuje, on to spíš jenom database jako Noc Havrana, jo. No jasně. Pro ty, kdo to nepochopil, je to a samozřejmě Gothic 2. Se tady diskem Noc Havrana. Jo. A kdyby se náhodou ptal, jak jsem ji získal, tak já vám to neřeknu. Přes CDčko. No. A přes takový speciální, který neznáte. No nic. Já jsem akorát zkoušel to zapnout, jak budu slyšet zvuky, mě to urazilo palici. Teď jsem to dal na nejnižší a stejně mi to razí palice, že to potom slumím, jo, takže. Nebo to nechám, uvidím ještě, jak bude mikrofon vůči se hrou. A to bych slumil až potom Sony Vegasu, protože teď to úplně na minimum, jako prostě. Že nastavení zvuku, jako prostě úplně na minimum. Když to začnu prostě, ne, nemůžu. Potom se vypne se. Jako good job. No nic, máme novou hru. Načíte, nahrává se. Juhu. To se to nahrává. Jo. To video jsem vypnul kvůli autorským právům, jo, protože někdo na YouTube si myslí, že je to asi. Já vím to krádu. Well, so you did. Only the magic within your armor kept you alive. I had feared I might not be able to rescue you from the debris of the temple, but enough of that. You're here now. There's a new threat that we have to deal with. To mám teda radost. Proč tak hnusně problikuje? After the fall of the Říkám žádný videa. At least we have enough time now. I did it. The sleeper has been banned. You vanquished him, so much is true. But it's not within our power to stop the war that ensues now. With his final furious scream, the sleeper has set into movement the armies of darkness. It was an order to all evil creatures, a word of power that they were all bound to obey. His last order was, come, and they came, all of them, even the dragons. dragons. They are creatures of an ancient power. I can sense their presence, even here. And they have gathered an entire army of lowly servant creatures around them. Where's this army now? The army is camped not far from here, in the Valley of Mines near Corinus, and they're getting ready to attack. We do not have much time left. Víš, že jsi tak strašně moc hornej? Že já zapnu trojku a zabiju tě. A nic. Co budu dělat? What can we do? This time we cannot handle it by ourselves. Only the power of Innos will help us against these. Innos. A group of paladins is stationed in the city of Corinus, not far from here. They possess a powerful artifact which could help us to defeat the dragons. They call it the Eye of Innos. You need to get hold of this artifact. Tell the paladins about the threat. You must convince their leader to support us. And once you have talked to him, you need to find the artifact of Beliar. It is the counterpiece to the Eye of Innos. It must not fall into the hands of evil. To přesně Innosovo oko. No, vypadlo oko, někdo to čorknul. Legend has it that Innos himself has poured part of his power into this amulet. It will restore some of your lost strength and help us defeat the dragons. It also has some other hidden powers. I shall tell you more about that once the amulet is yours. Why would the paladins give me the Eye of Innos? Because you are the one who is destined to wear it. How can you claim to know that? There are a number of reasons. The most important being, you have defeated the sleeper. If you weren't a favorite of the gods, you'd be dead by now. Let's assume you're right and I'm destined to bear the Eye of Innos. How would the paladins know that's true? The eye itself chooses the one who may wear it. Once you get hold of it and put it on, the paladins cannot doubt your words any longer. How can I get to the city? Just follow the path from here through the mountains. The city is large. You cannot miss it, but watch out. The path to town is not without dangers.
and you aren't nearly as strong as you once were. I need weapons. I can only give you whatever little I have here. Look around in my tower. Anything that looks useful to you, you can have. I'll be on my way as fast as I can. Good. And one more thing. Don't tell anyone that you've talked to me. Above all, don't tell any magician. Since I have gone into exile, the Circle of Fire has taken me for dead, and that's a good thing. Oni tě považují za mrtvýho? Tak co když jsme udělali takovou malou věc, že bych tě zabil já? Tady na to. Jo, takže takhle se pohybuju. To vypadá jako, jestli to lako je dobrý, ne? Mám 60 FPS, ale moc. Aha, DZ se taky můžu pohybovat. Tím se rozlížím, tím běhám. Tím dělám co? A něco připravuju. Altem skáču. Shiftem nic. Myší? Se otáčím jak ocas. A tohle už by mohlo přestat, ne? Tak uvidíme, přestalo to? Ne, počkejte, zkusím resetnout hru, třeba to pomůže. Aha, takže po mé dlouhé úvaze, když jsem to 1000krát restartoval, několikrát se mi to vyhodilo chybu, už vím, proč konečně to bylo. No představte si, že to bylo jenom kvůli kravině. Stará kamenná deska, hele, Gothic 3, for the win. Ale ty jsi živý nebo mrtvej? Ve trojce živ, ale ve dvojce? Wow. Tak umím? Tady je to zajímavější než ve trojce. S tím nemůžu dělat nic. What with? Nemám správný předmět. Něco by se že ukradl, ne? No voda. A koukejte, vedu tady do té místnosti. A koukněte na tu torčku přede mnou. Co tady pochodeň. Jenom ani koukejte, co začne dělat. Začne blikat. Jak začne blikat ona, začne blikat úplně všechno. Velký klad. A nevím čím to je. Ale zase v pohodě. Tady to bliká. A tady to zase v pohodě. Ale než si dám... Aha, tak teď to ještě v pohodě není, tak se dost... Můžu se to nějaký čas jít, je to v pohodě? Ne, tak teď to ještě není v pohodě. Hro, teď mě štveš. A když jsem si chtěl změnit nastavit, jak mi to... Odskočit. Modlitba. Obětovat 3 životy. Obětovat 8 zranění. Konec. No tak to se příště teda budu modlit. Dostal jsem 8 zranění. Good job. I love akořit zvířete. A to mě nezajímá, to se stejně naučím v průběhu hry. Jsou taky tutoriálky, ne? Ne. A já dost něco na to dostávám. Nečti to. Říkám, nečti to. Toto by se ale mohl přečíst. To dostanu. Zkušenosti. No. Blá, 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 blá. Dobrý, pak. Já to mě úplně strašně zajímá. Takže další. Ne, teď to zrovna blbne, že něco udělat v nastavení a to pořád blbne. Já blá, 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 blá. Tady je cesta pryč. A tady to neblbne, že? Ne. O, pak ne. Ovládání. Kde je myš? Další nastavení. Stíny mraků. Zapnuto.
Ale to právě neřeší nastavení hry. Teď ho zmíší. Jej, teď se takhle posouvá, že bude větší. To je fakt větší. Hej. Lektvar. Hejbnu myší přes půlku stolu, jo? Co to udělá? Jako, vážně? Já si tu ruku ukroutím, když někam dojdu. Ježiš, točil jsem se to zastavil. No ale vlezl, že jsem řekl, to co tady natáčel, to natáčím Gothic, no jako, točil jsem to se vlez. No nic, doufám, že teda už to bude trošičku lepší. Ale je moc daleko. Už není. Stará kamenná deska. Jej. Sice úplně nevím, k čemu to je. A to by už asi ještě nepomůže. Borůvky. Nejde to spírat i takhle? Jde. Musím klikat myší, aspoň můžu klikat CTRL. Jako v jedničce. Jej. Goblini bobule. Nemůžu to jak všechno najednou? Ne, nemůžu. Ale borůvky, to jsou z jedničky, to si pamatuju. A pořád mají retardovaný účko. Zlato. Pojď na to. A ty sudy stojí za to. Co tady je? Zlato. Zlato. Máš by... Jako docela ten někdo se zlato, ne? Nebo to je z těch, co tady visej. Jo, těžko říct. To vyčerkovat tady nic není, že? Voda. Aha. Já tady kulový vidím, no. Nepřijde to jenom mě, nebo ta hra se jakoby posekává? A už to by neměla, jo. Jde mi na takový 60 FPS. A ještě ale nevím, čím se tady běhá. Aha, čím se normálně jedu. Temná houba. Strašně. Dýmka. Game. No vlastně. Aha. Aha, ty se leze. To moží zranění. Ještě vím, jak se to ovládá. Opásek síly. Prostě taky. Jo. Já to nepřečtu ještě. Můžu to dát pryč? Děkuju. Táp. Co dá jsme najem, když už nic. Jdem musela obratnost. Získal jsem první cenu. A tady je zvaně tak ukroucení si ruky. Teď si to ještě pamatuju. Ono když ty... Jo, jsou tady ty goblini. A já vás nechci, protože už nevím, jak se bojuje. A nejsiš jakože... Že to se tak retardovaně ovládá. Čekej, gobline. Já vím, že se mnou chceš bojovat, ale já nevím, jak se bojuje, takže s teďkom bojovat nebudu. Se vytahuje takhle. A takhle se bojuje. Možná, aha. Aha, tak to bude asi lepší. Takže uděláme to samé, co jsem dělal v jedničce. Kašlu na myš. Ale prostě vidíte, teď nepoužívám myš a ta hra jede líp. Nebo ne, jakože jede líp, jo. Líp se ovládá. Upřímně. Mech. Bonusová síla. Oh. Escape. Tohle ale chci. Léčivou rostlinku. Já vím, že se tady tudy dal dostat takový speciální to místnosti. Já myslím, že to je za mnou, ne? Tady v té skále. Nebo ne, jak v speciální místnosti. A tam můžete potom projít a tam jsou nějaký strašně silný potvory, až na konci. Na začátku jsou leky a pak se to s tím stěžuje. To byla taková zábava.
zvlášť jsem o tom neměl co dělat, protože když jsem to hrál poprvé, tak jsem tak moc chytrý nebyl. Krátký luk a hromada šípů, jej, to chci. Vlastně tady se nemusíš ještě zaměřovat jak v Gothicu 3. Což tady budu einboter zase. Když nebudu střelit do skály. Já myslím, že i do listců, že se to zasekává Gothicu 2 ještě os. A všechno, co mu přijde do cesty. Tak. Nádherná voda. Full HD rozlišení to má být. Jo, a kdyby se náhodou někdo stěžoval na rozlišení této hry, já za to nemůžu. Tam je jedno nastavený, jak si to chci změnit, tak ta hra kračne. Jako, nevím proč. Ha, zabiju tě. Pojď. To vykačí zabiju. Velký klacek. Proč ne? Můžu něco vyčurkovat? Můžu si možná tak retardovaně nesvat, tak možná i jo. 2 cesty. Obě vedou do Říma. A jde, jak se říká, jedna vždycky vede nikam do... Kam se prostě nechcete. Nechci jednoho. Ne, 3. One? No. Cipni, ty taky. Dám si triple kill. Yes. Tak vezmu si od nich zlaťáky. A velký klacek. Jestli jste někdo uchylný a velký klacky, můžete si tu hru klidně zahrát. Pokoupení. Můžeme říct někdo proč ještě žeru, že mám full HP? Ne? No taky ne. Trouhlice. 35 zlaťáků. Ono 55 zlaťáků. Je to ještě něco? Truhla. Je moc daleko. Udělat 3 kroky je daleko, že? Mám lepší. Esence many, jablko. Ještě mám nějaký kouzla, který nevím, jak se používají. Asi stejně jako každá útočná zbraň, že? Co teda leží dopředu. No jo, asi tu hru budu muset naučit. To mi nešlo nikdy se hry učit. Vždycky jsou nejlepší jaký ty přímý. Kde prostě vystřel, to je čau. Bu. Vy už jste i tady. Tak co, kolik obližujete? Docela hodně. Tak si žerem jablko. Vypijem. A teď než to vychlastáš. Sežerem tohle i tak. Ten si chtěl něco vyzkoušet. Ohnivý šíp. Vytáhnout pryč 4. Zkusku, to by se dělo. To by šlo? Jakože one shot? Co jsou taky lepky všude? Aha, svitek. A jak chci se dostat i k tomu svitku? Tak a ještě na svitek. Děkuji. O trochu chleba. Jej. Temná houba. I dokonce, když nejdu, tak jít mě. Tak. A tohle cesta, kterou jsem ani nepřišel, ale ani jsem ji neviděl. Jo. No to chci. Je to něco?
No. Výpravička. Víte, že tady v té hře byl dokonce udělan jeden docela pěkně zpracovaný song od jedné zpěvačky, ale už nevím od který. Ale jako nepřijmu, jako ona to natočila nejdřív nějak jinak, ani kdo to zpracoval do této podoby, ale dělá to docela hezky. A je to písnička Horehroní, ale nevím od koho přesně. Od nějaký ženský je. Wow, ale nevím od koho. Doufám, že to je zase neomezený inventář jak ve trojce, protože jestli jak s tím budu mít problém. Jo, přešel jsem to něco. Že už tuhle hru ale nehrál spousty let. Tak co? Je tady něco? No, v skutku je tady něco, jako porost, jako to. Já myslím za poblůdy. Vlčí mládě, vlčí mládě, vlčí mládě. Aha. Čau. Is that you? Really? Man, am I glad to see you. What? Co? Lester, how did you get here? That was a crazy escape. After the barrier exploded, I wandered around the area for a while in total confusion. Then I spent days fighting my way through these woods until I finally found this valley here. Diego, Milton, and Gorn are still in the Valley of Mines. At least, I think so. What happened? After the sleeper was defeated, the entire Brotherhood lost their minds. Without their master, they were all just empty husks. And you? What about you? It was the same for me. I had nightmares and even hallucinations. But once my head was more or less clear again, I ran for it. Once, I thought I saw a huge black shadow pounce on a group of fugitives and burn them all up in a giant cloud of fire. At that moment, I really thought a dragon had come to kill me. Did you see anything else? No. I took to my heels and ran. Jako, abych asi taky udělal. I'm on my way to Corinus. What do you know about the town? Corinus? Well, it's a seaport. Nothing special. Why do you ask? I must go and see the paladins who are said to be in town. Really? They won't even let you into the town. And certainly not to where the paladins are. Do you have any suggestions how I could get into town? I certainly do. I worked for an old alchemist named Constantino some time ago. He has great influence in the city, and he's instructed the guards at the gate to let anyone through who can sell him rare herbs. So it's quite easy, really. You collect a large bunch of the plants that grow here all over the place, and then you pretend you're working for Constantino, and in you go. But don't collect a mix of this and that. The guards aren't all that bright, and they know nothing about alchemy. The bundle needs to look good to them if you want to get through. I think that 10 specimens of the same kind of plant should do the trick. Thanks for the hint. How long have you been hiding out in this valley? I don't know exactly. A week, maybe? But there's one more thing. When I came here in the evening, I took a look up on the mountain, and there were only a few trees there. And when I looked the next morning, that tower was there. I could have sworn it wasn't there before. Since then, I haven't left the valley. You mean Zardas's tower? I knew he was powerful, but creating a tower just like that... Zardas the necromancer? He lives in that tower? I don't know if I like that. Don't worry. He's the one who rescued me from the Sleeper's Temple. He's on our side. You need to tell Zardas about the shadow. It could be important. You don't think it was my imagination? You mean there really was a... Dragon, yes. You're getting into the thick of it again, am I right? I shouldn't say in the thick of it. Not yet. Well, good. If it's so important, then I'll go see him.
but not now. For the moment, I'm going to rest. I'm still exhausted after the escape from the penal colony. I think you've got big plans. I'll see you later at Zardas's. OK. What do you know about the area? If you keep going down that way, you'll come to a farm. The city starts a little way beyond that, but be careful. There's not just wolves and rats hanging around here. There's goblins and bandits too. Dík. What do you know about the Už jsem se area? ptal to You samý. keep going down, but be careful. Děkuji. No, vždycky rád, když je ten komentář třeba tisíckrát, několikrát se to za sebou. Já to chci se. Děkuji. Ano, trošičku aimbot používám, já vím. To ne aimbot, wallhack. Nevím, proč mi se sekla na tom stromě. A u toho stromu. Když chtěla mě zabít. A ten takový můj. A to klečka. Oh no. One shot, one kill. Nothing to be had there. Nic tam není. Ale já vím, že nemám, jo, pokud. To bude někdo snažit připomenout, ale ono i bez many je to wallhack. Sice ne až tak dobré, jo, ale je to wallhack. No. Nemůže mi říct, jak se to No konečně jsem to našel. Kam jsi zmizela, kryso? Mládě obrovské krysy. Proč ne? To si vezmu. Nothing there. To si vezmu. Tap. Mana. Aha, já mám asi hodně many, koukám, no, když jeden elixír. Čau, kryso? Jinak já se do ničeho nepouštím po hlavě toho keca. Kdo hrál Gothic, tak ví, že on keca. 100% keca. Teď mě ukamenujete kvůli tomu, že říkám nepravdu, že? Ale on opravdu keca. Ty jsi obrovská krysa, že? Ne, mládě pořád jenom mám. A ona nic. Tak. Co mám tady? Rezavý meč, léčivka, léčivá, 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 léčivá. What? Skate? Já to nesnáším. Mám malý rozlišení. Proč? Proč? Protože když dám větší, tak ta hra crashne. Tak si nemůžeme pořádně přečíst, co vůbec ta hra mi chtěla říct. Ale protože si někdo koupil skate a byl postřelen, tak... Myslím, že to je jenom výplod buď fantazie té hry, anebo překladatele. Ne, co jsem to chtěl? Tady něco bylo k sebrání. Léčivá bylina. Tohle není bol, ale můžu sbírat aspoň přitom. Chci 4, to je volek. Vlčí mládě, vlčí mládě. Ježíš, to jsou pozvuky. Vy mě chcete zabít, že? Další úroveň. Tady nejdou vlci ve skupinkách. Sakra, ale jsou stejně zelený, koukám. Neuskakuj. Neuskakuj, nezabíjej mě. Jo, to můžu pouze já.
Aby bylo jasno. Tak? Jo. 12. Tak těhle, ty si nechám na to. Aby jsem jim řekl, že opravdu jakože... Ne. Jsem vyklas za jednu lavičku navíc. A už nemám žádný kouzlo. Ohnivá koule. Jo, někdo má ohnivý koule asi. Wow. Ohnivá koule alias na palm. Vlčí mládě. Mě nezajímáte. Vlčí mládě. A ty už mě asi měl zajímat, že? A počkej, to si vezmu jedničku. Aha, tak to jde taky. Jsem prostě skvělá, no. Ale to... Ne. No proto už jsem se po třetí nechal napadat úplně na samý útok. Já jsem vždycky švihnul, jako dopředu on uskočil a se švihnul doleva a jeho to jitlo. A dvakrát tak slesám. Já už jsem si, že jsem nachytá i po třetí, to už by byl asi i fakt jakože... Ne, jedna. Tak jo, jinak já zkusím odběhnout. Potom co odběhnu, což neodběhnu, tak zkusím dát jedničku. A pěkně tě zmasakrovat. Blbá. Jo, tady chybí ta energie, co byla ve trojce. Protože tady do něj můžu pořád víceméně mlátit. Lezte. Ty chcípáku. Ty říkal, že když pojdu, takže tady bude sice na mě čouhat nebezpečí a nikam se nedostanu. A tady to nepadá. Divoké prase. Jo, a to se jí na stromě asi, ne? Čeče o tom, že jste žádný nevidím. A tam je co září. Au, sluníčko. Ono většinou vyjívá v hrách sluníčko. To aspoň některý. Některých je třeba jenom měsíc. Některých třeba není nic. Některý jsou bugy. Ono to. Ale jste, tady si. Hey, you. Hej ty. Už je nechci ani vidět. Čekaj, nejde si něco udělat na tom ohni? Nebo to se spálit sám sebe? Protože to mělo být jak... A co si můžu sežrat? Já si myslím, že... Ale ještě jsem si mohl něco nastavit, ne? Wow! Nebude to tak síly. Jasně. Já to si k tomu nemusím nastavovat, to nejde jaké trojice, tady asi bude jenom jeden druh šípů. Ten zmatený ze trojky a dvojky. Když půjdu tudy, tak co na mě čeká? Krásná a... Měšec. Bocet 5. 50, to už mám 130. Tady se hodně lehce vydělává. Stačí jenom správně hledat. No. A nebo třeba chodí pozadu. Běžíte dopředu a oni vás boky vracejí zpátky. Jak kouzelné toto. Jinak přeju vám hodně štěstí v té soutěži o Dead Space. A protože vidím, že se vám to docela i líbí, tak přemýšlím, že bych udělal něco jiného. Ale zase by to bylo, mohli být tací, který by mě za to mohli nadávat. A ano, už jsem se s tím několikrát setkal, že na to nadávají. Jestli tím někdo kupuje odběratele. Nechápu teda jakože proč. Já jsem neřekl, že si ten odběr potom nesmí to odhlásit.
Já jsem neřekl, že to, co tam napíšete, si potom nemůžete odstranit. Že like si můžete taky odstranit. Já jsem o tomhle neřekl ani půl slova. Já jsem pouze chtěl, abyste to tam napsali a jsem zjistil, kdo se do toho opravdu přihlásil. Jako někteří vaše komentáře jsou v stylu skoč na mě z boku, ale vyloženě. Čau, vlku. Tak co, jdem se být? Jdem se být? Hit. Vedle, au. Hit. No tak, ale no to. Hit. Vydá se. Tak snad tam... Je to ještě něco? Moličí vejpilin. Život. To se mi líbí. Trvá sekundy. To nevím, co je. Tak. Je tady něco? Něco takové vystrčený? Co? No. A tam něco nahoře je? Strom. A něco tam opravdu je. Tak co je tady v té jeskyni? Kavalorn. Problémy? Trouble? Damn. I don't know where they're all hiding. You kill one, and shortly afterwards they're all back again. Wait a moment. I know you. You're the fellow who was constantly baking arrows for me in the Valley of Mines. Těžko si vzpomínám. Oh, come on. Back then, in my hut outside the old camp, I taught you how to shoot a bow and how to sneak around. Ring a bell? Your name is Cavalorn, right? Ah, I see you haven't forgotten me after all we went through in the cursed colony. Where are you heading? To the city. Nebudu mu kecat. Well, to the city, eh? You may run into problems with the guards. They aren't letting just anyone in anymore, since the area here is swarming with bandits. In the past few days, one of those former psionics from the Valley of Mines came by here. He said he constantly goes in and out of Corinus. He went into the valley below the big tower. There must be a way in there somewhere near the waterfall. Maybe you should talk to the fellow. Interesting armor you're wearing. Don't you belong to the shadows anymore? Shadows? They haven't existed since the fall of the barrier. The moment we could finally leave the Valley of Mines, there was no reason for me to stick with them. Now I work for the water mages. I belong to the Ring of Water. Tell me more about the Ring of Water. I'm not really allowed to talk about it. All I can do is send you to Vatras. He is the representative of the water mages in Corinus. The best thing would be to talk to him. Tell him you've come from me. Maybe he'll take you on as one of us. We urgently need more good people. Weren't you and your people enemies of the water mages back then? Those crazy old days are over. There isn't any more new camp or old camp. Now that the penal colony no longer exists, everyone is on his own. Most of us former prisoners are still being hunted. The water mages were able to get my sentence commuted, and now I can move about freely. No jasně. What are the water mages doing now? They're up to something big. It has to do with an unknown region of the island. An unknown region? Where is it supposed to be? I can't tell you more. Talk to Vatras in Corinus. Aha. What are you doing here? Ty jsi jak Google. I'm sitting tight. Ok, nemůžu říct, něco musíš si dát na stránku. I wouldn't be here. To banditi. What was that about bandits? Neexistují. Through the last few weeks? Huh? I'm talking about all the riffraff from the penal colony that are making themselves at home here in the area.
plundering and murdering for all they're worth. To jde. I guess I'm lucky. They didn't kill me. I let down my guard for one moment, and they clubbed me from behind. No idea how I'll get all my stuff back now. You were robbed by the bandits? Yes, they beat me down and tossed me to the goblins for lunch. It was damned important stuff. A letter and all my money. I absolutely have to get it back, but without someone to watch my back, I'm not going back there. That cowardly rabble. Can I help you with the bandits? Maybe. But as scrawny as you look, you surely haven't held a proper sword in your hand for weeks. Well, I don't have any choice but to take your offer. My time is running out. So, pay attention. Down this path here, you'll find one of those filthy holes in the ground that bandits like to hide in. The fellows there are the same ones who stole my stuff. Let me know when you're ready, and we'll nab the rabble. I need better equipment. Those swine haven't left me much. I can give you a wolf knife. Will that do for now? You call that a knife? But what about healing? I still have 2 healing potions here. Interested? Sure, give him here. Já se ještě na něco kouknu. Ten už ubližuje kolik? Zranění 30. To je hezký. Je tady ještě teda něco, co můžu ukrást. Uložit. A nejlepší si ukrádat pod to. Nothing to be had there. Nic mi nezbylo, žere jabko. Nothing to be had there. Co tady ještě je? Truhla. To si půjčím všechno. Proč se nevykradeš si truhly teda chytráku? Já zapomněl jsem, tady můžu otevírat truhlu. Zavila sekera, blá blá blá, něco mrtvýho. Ale stromeček. Já měl vždycky rád. Vždycky u nich něco bylo. Když byl na speciálním místě. No a jakože to je všechno, že? Borůvky ještě. Oh. Pardon. Pořád jsem ještě jakože trošičku nachcípaný. Hlavně moje nemoc není jakože jenom kašel, ale ještě něco jiného, což nevím vůbec co je. A sere mě to. Jdem na ně. Let's mix it up with those guys. Sure thing. Just keep my back clear, okay? Now they're in for a nasty surprise. Dej mi záda, jen co zjistím, jak bojovat. Jo? Kavalorn. Tože Kavalorn, ty jsi celá kavalérie, takže pohoda. Shit, kam jsi šel? Hit? Jo, můžeš to jít dole. Hit. Nothing to be had there. You poor sucker. Hey, you! Jdem dále. Vytáhnout svůj special look a jdeme útočit. A tak! A tak! Je tu někdo vůbec? Když už tady řve jak ocas. Jako prakticky za to by tu někdo měl být. Pokud ještě pamatuju, měli by tady být celkem 3. Sorry. Sorry, pořád do tebe. You deserve that, lowlife. You poor sucker. You don't even have any gold on Nothing you. there. I think I'd... Ježi, tolik goldu. Já. So, that's done. Ha! They shouldn't have messed with me. Then I can finally fulfill my mission. I've lost too much time already. What sort of mission? Ah, yeah. First I have to get into the city, and then later... I don't know how I'm going to get all that done in time. What about me? Why not? You could take the letter into the city. Then I'll have a bit more time to take care of my equipment. One of the bandits must have the letter in his pocket. Take it to Vatras, the water mage in the city. You'll find him in the temple of Adenos. He preaches there all day. Tell him that I wasn't able to get it done. And if he asks where I am,
Just tell him I'm already on my way to the meeting point. Okay? Oh yeah, one more thing. First buy some decent clothes from the farmers. Otherwise, you may be taken for a bandit. Here's a couple of coins. Can you Už teach mě me to something? naučit. Sure. Jistě, znám. Man, they really took a lot out of you. You can't remember anything at all, can you? I want to learn your ability. No jasně, v každém gotiku na začátku What do you zapomenu. want to know? Všechno ty umím. Víc toho se myslím, že nemám, ne? Come back when you have more experience. Tak jasně. That's Zpět. better. You've forgotten a lot since then, but we'll get it back. Dík. To si vezmu a za chvilku už ukončíme, protože první pár už bychom měli skoro za sebou. Ježíš, zase tady bude moje vybírání. Mě oblíbení vybírání, co je lepší a co je horší. A, to asi cíli, co? Potřebuji 9. No to možná mám jakože... To je stejný. A to je tohle lepší. Tak, co tady máme dále? Postýlku, tu momentálně nepotřebuju. No nepotřebuji, jsem mi klepal obraz. Což... Tady dobré. Co tady? Temná houba. Vozejk. Nic. OK. OK. Jak jsem úplně... A vy jste šli nějak skak. Jo, altem. Jo. Čekaj, to chci, ale. Jo. On skače tak nějak. Nechci říct divně, jo, protože každý skačí nějak jinak, jo. Bančot? Aha, tak Gothic 2 je asi o hodně lehčí než Gothic 1, že? Nebo... No to samozřejmě. No možná ne, ale i Gothic 3 jako. Takže si nám one-shotem všechno. I ke všemu nemusím mít pořádně mířit, protože on ta hra míří za mě. Už jsem to dlouho nehrál, předtím mi to připadalo trošku těžší. Mi to připadá trošičku hodně lehčí. Je to něco? No co jsem úplně zbytečně. Přirozeně zbytečně. Letí rastlinky. Wow, ne. A vidím hvězdy na nebi a mně se zdá, že je docela ještě dobrý počasí. Vodka. Jej. Ne, tebe nechci, vím, že jsi zlatko. Modlitba. Jej. Jsi zlaťáku. Děkuji za tvoji modlitbu. Nemají zájít smrde, to mi se zlaťáku. Čekaj, to vlastně šlo vydělat. Jo, pamatuju si to. Pokrok pamatuju, jak se skáče do výšky. Ano. Tady už to nejde. Jej. A už skákat z místa do výšky. Ta postačka ještě je blbá. Ale ne tak blbá, já jsem nepovolala do velky. Na tebe se zaměřím, ty si začíš blíž. To ty žípy si... Žereš nebo co? Máte mať. To takhle se vlastně můžu i expit. A docela lehce, když už vidím, jak to jde one-shotem všechno. Potřebuju, ale až se zastavila. Ty jsi zase zastavila právě, že? Hodně easy. Aha, ale když se musím jako locknout na něj asi. Což bude asi to nejtěžší, co tady je. Jo, proč ne? Mířím na ovci a trefím jí. Ne, ty to Sunday. Ty zase uděláš nějakou kravinu. Nemůžu to vybrat, samozřejmě. Proč bych taky mohl? Ne jo no.
A protože jsem chytráček a samozřejmě jako stopky něco takového používat nemusím, tak vím přesně kolik je času, že? Jdeš potom kombinuji, že? Hodnej. Ale chci jedničku vytáhnout. Můj jaký hodně rychlej, ne? Damageování. Kat. A já si ho chci vybrat. Děkuju. Who do we have here? You're on your way to the city. Am I not right? Maybe. Maybe? You look like a fugitive. All fugitives are headed for the city. You could even be a former convict for the mining colony. I don't care where you come from, but I believe I have an interesting offer for you. What do you have to offer? The way you look, the guards will never let you into the city. I can help you get into the city. I have here a small piece of paper with the royal seal and the governor's signature. A pass. With this scrap of paper in your pocket, you can run about as raggedly as you please, and the guards will leave you alone. Interested? There must be a catch to this. No, no catch. You will merely owe me a favor. How will you get into town? The guards know me. I will simply tell them that I have lost my pass. What do you want for your pass? Tak chci I já knew you propustku. were the right man. Listen, you will get the pass from me now. Just like that? Just so. But if I meet you in the city, you owe me a favor. Do we have a deal? Ale jo. Sure. Give me that Se paper. ti budu vyhýbat. Be careful with that. It is very valuable. One more thing. Don't even think about breaking your word. As a merchant, I have a great deal of influence in the city. It wouldn't go well for you. Believe me. Jo, ukaž mi zboží. Show me your Tam hodně. wares. Take your pick. Vyber si. Prostě jo. Máš sice pěkný věci, ale jako já s nimi nic neudělám. Odolnost vůči magii. Je, to už ten Salsom Select, to možná koupil. Byla. Ale počkej, jak ti vyjázím nějaký věci, které nepotřebuji pro změnu já, jo? Co jsou? Bílý rum. To si nechám. Ale třeba věci, které... Čeká, jak se přesně ale dělal ten... Jo. Takhle. Ježiško, nevím se kolik udržuje tady ten moje zbraň. Vždycky na tom Gothicu štve. Že mám automaticky blokne zbraň. Tak jako na co budu mít tohleto, když tady to lepší. No. Jsem prodal něco, co jsem nechtěl. Tohle jsem prodal. Ano, tady jsem to prodal řahličkou. Naštva. Ještě něco Show me your prodám. wares. Take your pick. Tohle. To nechci. I've gotta go. Suit yourself. Jak je ryba? Oh je. No nic. Takže já bych se tady sama rád rozloučil. Takže pokud se vám Gothic 2, o který jste si strašně moc psali, jste si psali, zbytek, který jste si strašně moc přáli, tak jestli se vám to líbí, tak dejte like. Popřípadě nějaký komentář, protože já už tu si hru moc nepamatuju, takže nějaký rady, ale nechci spoilery, jo, jenom nějaký rady. Jako třeba běž tam, to dostaneš to a tak. Jo, tady už je trošičku spoiler, ne? Přece jenom. A bude tma. Hele, padla hvězda, takže se to přejte. No nic. Takže zatím zdar.